se dotýkají asfaltu. Hrajeme dohromady pro tým, pro partu a naše ruce drží hokejky. Oranžovej míček letí do branky, v poslední minutě to pošleš pod víko. Není to nerozhodně a soupeře bolí to a my tu všichni ležíme na hromadě a řveme je to naše, je. My z naší bandy jsme učinili volbu, nepotřebujeme rolbu a kam chci tam doběhnu, i na trestnou si dojdu. My z naší bandy máme otřený ruce, bolavý kolena srdce, ty máme